Dámy a pánové, v minulém díle Sunderland kariéry jsme postoupili do Premier League. Vapor vyhrál nejlepšího hráče celý sezóny a přebral si svoji nádhernou trofej. A teďka jsme v druhé sezóně, kde jdeme koupit nový hráče. Dostali jsme nový budget 68 milionů. Jdeme nakoupit hráče, který jste vypsali do komentářů během první sezóny. Někteří hráči odešli, někteří noví přijdou a jdeme se celkově užívat naši první sezónu v Premier League a hlavně se tam udržet. Jako úplně prvního, na co bychom se podívali, že jdou po nás využít celý rozpočet a nakupovat hráče, aby jsme se tady prostě udrželi. To je skvělé. Zapamatujte si věc, že potřebujeme podepsat hráče stejné národnosti, jako je klub, což nám automaticky mizí jednoho hráče, který jste chtěl být přivedl. To si vysvětlíme za chvilku. Výchova mládeže, nebudeme tak moc řešit, budování značky, 10 zápasů neprohrát. A hoši, odvrácení sestupu Premier League je náš cíl, jak tu top 10 a FA Cup 8 finále. Takže tentokrát se soustředíme na FA Cup a Carabao Cup už je nám jedno. A finance teda využít všechny lové, to už jsme si řekli. Za celou minulou sezonu jsme nazbírali hromadu hráčů, který jsme samozřejmě chtěli koupit, ale momentálně máme problém s obráncama, nebo už od minulé sezóny máme problém s obráncama. To znamená, že potřebujeme najít stopera tady k Hatovi a potřebujeme najít někoho na pravého backup, že Rico Lewis se stal kapitánem našeho týmu druhé sezóny plus podepsal smlouvu na 4 roky, dámy pánové. To znamená, že začínáme pravým backem a stoperem hoší máme tady nový hráče z akademie, tohle to je cápeček, který přišel na tuhle tu sezónu, týpek z Anglie, skvělý pravý záložník. Doufám, že udělá pořádný bordel. Tak v komentářích mi docela z vás psala, že bych měl koupit Láďu Krejčího, že to bude skvělý nákup, hoší. Ale to je přesně ono, on není z Anglie a já chci splnit ten quest, abych měl dobrý hodnocení. Proto můj výběr na hráče na stoperu bude Jarrad Brent White, který momentálně hraje za Betis a má 195 cm, 5 star slabší nohu. Hoši, tohle je stoper, kterýho my do týmu chceme. Je to 9,8 milionů za něho. Za 10 míčů koupí 195 cm vysokého stopera s 5 star slabší nohou. Kde to jinde na světě vezmeš? A hoši, klíčová role, je to 9,8 milionů, je to na 5 let, je mu 22, bude tady do 27, to je easy peasy. Přijmeme tady zatím všechno, co se chce a přijmeme mu i tenhle ten plat odehrané zápasy, kam dostane 650 tisíc. Hoši, první přestup v druhé sezóně. První přestup Premier League je na světě, je to Brent White a já doufám, že s tím hatem bude dělat bordel na stoperovi. Skvělý potenciál, skvělý hráč. V první sezóně taky byl důležitý cíl postoupit, nejenom z důvodu toho, že jsme hráli Premier League, ale aby jsme získali Mala Gusta, který chce odejít z Chelsea, který tam připadá ve vězení. Už o tom byl jeden díl, určitě zpětně koukni bráško a my máme momentálně šanci ho podepsat do našeho týmu v první sezóně, aby jsme se tady udrželi. Tak a hoši, Borec to podepsal, ale máme k tomu i jednu nemilou zprávu. A tou zprávou je, že Báčko, který samozřejmě jako by Gusta přemluvil, aby k nám přišel, odešel pryč, hoši, nebyl spokojený z náhradní roli, to znamená, že je pryč, ale Mala Gusta je u nás v týmu za 30 milionů, skvělá posila do obrany. To znamená, že nám zůstává 21 milionů na další hráče, hoši, jenom se podívám to, jaký máme tým, aby jsme věděli, co dělat dál. Tak, náš tým vypadá úplně nádherně, máme tady Brent White, máme tady Hata, oba dva levá noha, to se nás dělá. Gallardo, který přišel jako volný hráč, úplně skvělej. A Gusto napravo, který je 90 kámo rychlost, to je úplně skvělý. Ty vypadá krásně, máme tady Bukariho, máme tady Clarkeho. A celkově jste si všimli, že je úplně nová formace, už ne na dva útočníky, hrajeme 4-1-2-1-2. Myslím, že defenzivní je ten Rico Lewis a Chukwueme a Bellingham hrajou ofenzivní záložníky. Změnil jsem to na sezónu z důvodu toho, že prostě podle mě změna se bude hodit. Dva útočníky si myslím nebudeme potřebovat a Mayenda krásně může hrát. Pozice náhradníka byl skvělý, ale Vapor je naše jednička a nejlepší hráč by far. Ale v Premier League neobstojíš jen tak jako s nějakým golmanem, proto musíme přivízt hoši Restese, kterýho máme v hledáčku už od minulý sezóny, někdy od začátku. A já jsem říkal, že až postoupíme do Premier League, že si ho budeme moc dovolit koupit. A to se momentálně stane, přijde z Bayernu Leverkusenu, mu 19, není moc vysoký, ale budeme věřit tomu, že je mršný a velice dobrý na balónu. Že umí rozehrávat, že bude takový druhý Raja, arzenálský. Podepsáno, dámy a pánové, máme nového golmana, hoku jsme ten tým úplně krásně vymazlili, hoši, vymazlili, je to tak. Krásných 15 milionů do našeho týmu z Leverkusenu, nádhera. Takže náš tým vypadá následně, dámy pánové. Já teďka pro vás potřebuji důležitou věc, a to jestli by měl Clarke odejít nebo tady sakra zůstat. Mojí prioritou do druhé sezóny byl Nusa. To ale padá v prvním přestupovém období a přesouvá se když tak až do ledna. Záleží na vás, jestli se vám nechat Clarkeho a nebo ho v lednu prodat. Zatím se ho na první půlku sezóny určitě necháme, do budoucna to na vás a stejně taky s Bellinghamem a tak dále, hoši. Jak mám prodat hráči, že na ně přijde nabídka, jestli se vám nechat podepsat je až jako další sezónu pryč, koupit někoho jiného. Dejte mi do komentářů a zároveň jsme u toho. Hoďte prosím i lajčík a hoďte odběr, pokud to tady nemáte. Jdeme na 4000 do konce roku. Roste to krásně, budu rád, že ho tam teďka švikneš, baby. Tak, jsou tady nabídky na hráče hochu Čechyňo. Může odejít a on si řekl o přestup Daniel Čech. Odmítneme a ještě mu dáme kámo, aby si to rozmyslel. A potom je právě nabídka na Clarkeho za 58 milionů, dáme pánové. Dejte mi vědět do komentu, co si o tom myslíte. Říkám, teďka první přestupový období ho určitě neprodám.
stejně jako neprodám Vapera a určitě ne za 9 milionů, ale dejte vědět, co si myslíte o tom Clarkem, jestli prodat nebo nechat bejt. Nakonec tam Daniel Čech opravdu odchází, borec nebyl jako spokojený s tím, že dostával tolik času na konci minulé sezóny a ten postup, ten přesun si prostě jako vydobil sám, tak prostě nazdar, no bráško, sorry. Nabídka na Vapera tentokrát i dřímá, to ale úplně zamítáme všechny přes kamo, že neexistuje. A samozřejmě byly tam i komenty, že by za Fairy jsme přinášel ty moši a to uvidíme, jak se vyvrbí taky v polovině sezóny. Hodně přestupů se bude dát i v polovině sezóny, protože podle vás potřebuje ještě odezvu, jako dáte do komentářů, co si myslíte o jednotlivých samozřejmě věcech. Co byste o tom jak zapojení, prosím, dejte fakt vědět. Tak a my teď konečně jdeme odšpuntovat naši cestu. První zápas Premier League hoči bude Leicester, který jsem kam postoupil společně s náma, pak máme Everton. Máme docela v pohodě los na začátek, až to je potom Manchester City a Norwich. Jako los na začátek je velice hratelný. Leicester vypadá taky docela jako poměněný, je tam Neil třeba, ok, zajímavý, tam Cody, je tam furt, kamo, mají zajímavý, ty mají tam Sinisteru, Ndidi už na střídajce, Mavidi tam stále je. Tak a my to procedíme z naší nejsilnější sestavě, klasicky nejtěžší obtížnost, jako vždycky dámy a pánové, vezměte si něco dobrého k pití, pokud teprve chceš pro jídlo, tak dobrou chuť, pokud něco jíš, tak taky dobrou chuť a užívej tenhle ten zápas, náš první oficiální zápas Premier League s úplně novou sestavou, hráči, který jsme ještě nehráli, Rico s novým kapitánem, hoši, jdem si pro ty tři body. Musíme Leicester porazit a ukázat, že jsme prostě měli rovnou potopit druhého místa už tenkrát. Tak hoši, vypadá to krásně, to Sunderland logo tamhle nahoře, je to fakt krásně se tady vidět v ty Premier League, ne že ne? Tak a tohle to bylo huge a pojďme, Clarke, ukaž kámo, že chceš bejt a že nám chceš pomáhat, hele Clarke. Pošli, kamo, Bellingham. Bude Bellingham první hráč, který dá gol v Premier League za nás a bude. Po 8 minutě, dámy a pánové, vedeme 1-0. 1-0 a je to Bellingham. Kámo, kdo jiný by to měl být než Bellingham. Belly gol, který dává náš první gol v Premier League za Sunderland kariéru. Ježíš, to je krása. A Clarke asist. Hoši, pojďme se na to podívat. Je to nádhera, je to nádhera, je to Bellingham. Ještě tak napsaný, kámo, to je tak napsaný. První gol, já doufám, že z mnoha. Fakt doufám, že z mnoha gólů, co dá. Tak, Gusto, pojďme. Vapor, to byla špatná přidávka, ale tam čukujeme ká. Na Vapera, Vapor, Bellingham, že by dával druhý v zápase. Votičku, Bellingham dává druhý gol, hoši. Druhý gol ve 41. minutě. A zatím jenom Bellingham se za nás trefil. No co to je? Kam ukáž? No jo, Votičku, krásně, hoši. Let's go, stůj. Bellingham, hoši, go do chatu. Už je to Bukary, může jít sám. Bukary jde sám. Zkusí to pravačkou, go to nebude, Smithy z tohle chytne. Možná jsem on hrával na Vapera, těžko říct, ale chtěl jsem si to prostě vyzkoušet vystřelit. 2-0, první zápas Premier League, dobrý. Jaký to je test? Je to Leicester, který postoupil s náma. My jsme udělali výrazný změny, ale stěžovat si nebudeme určitě. Luka Tifosi je nadšený 100%. Luka Tifosi dokonce dostal i pochvalu od samotného Carla Ancelottiho, trenéra Realu Madrid. Tak si kámo, proč od Ancelottiho? Protože Bellingham, Jude Bellingham, brácha našeho Bellinghama juniora, spolu koukali na zápas naší Premier League v Premier League. Líbil se mu kámo naše taktika, protože jsme změnili formaci, že jsme se nebáli změnit formaci a dát mladýho kapitána Rika Luise. Velice to ocení. Takže Luka Tifosi dostává takovýhle kredit od Carla Ancelottiho z Realu Madrid, hoši. To je crazy. Další zápas, který nás čeká, je Everton, hoši, kde v brance Pickford, reprezentační golman Anglie. Tohle to bude zajímavý. Na hroťákovi začíná Mayenda místo Vapera a to z toho důvodu, že Vaper se neprosadil v prvním zápase a taky na pravém křídle tady je číslem 26 Proctor, který přišel z naší juniorské anglické akademie, hoši. A je tam samozřejmě místo Bukaryho, aby se ukázal a tady je Čechyňo místo Čukwuemeky. Změnil jsem hodně sestavu. Čechyňo, a tohle je krásný, Čechyňo. Já potřeboval, aby se mi tamhle rozběhl, ano, no Clarke, pěkně, a Clarke si jde pro svůj první gol v Premier League, Clarke, tyčka, kamo, ale, počkej, Čechyňo na balonu, zkusil zakončit Čechyňo vedle branky, hoši, Clarke tady měl vedení našeho týmu na domácím stadionu, pro naše diváky připravený, ale dá tyč, obrovská škoda, ale jsme mnohem lepší, jak ten Everton, je jako nejse čemu divit, Everton samozřejmě bojuje každou sezonu tady o to, aby nesestoupil mezi tím, co my jsme na prime s našima hráčama, jakože nebudu lhát, chtěl bych ten zápas jakože vyhrát, asi jako každý, ale jakože mít dva viny z prvních dvou zápasů po postupu do Premier League a ještě tomu, že jako soupeři, který přesně jsou ti, které bychom možná asi jako měli porážet. Já nevím, jestli jsme úplně favorit, to asi úplně jako nejsme, ale porážet bychom je měli. Leicester se to povedlo s čistým kontem, furt jsme ještě nedostali gol v Premier League, to stále platí, to uvidíme jak dlouho. Rico Lewis může rozehrát, to je Bellingham. Bellingham vidí majonézu. Majonézko, pojď. Gol v Premier League, je tam 1-0. Majonézka těsně předtím, než půjde střídat v 70. minutě, dává svůj první gol a vy víte, co máte dělat. Majonézka, goat,
do komentářů, jako vždycky, hoši. Kámo, levačka, on má prostě ochu, on má dvě hvězdy na trikách a dvě hvězdy na slabší noze. Už mu tu slabší nohu vylepšuju. Ale dívej se, on dává gol i v Premier League a dřív jak Vapor. Vapor tam jde teďka, místo něho hnedka to střídám, vidíte to tam, hoši. Vapor jde do hry, i další hráči jdou do hry, ale my vedeme 1-0 díky Majonéskovi a tomu nikdo už teďka nevezme ten gol v Premier League, který dal. Tak, pojďme. A tam je Ricolu, který je zrovna nejmenší, bože můj, ale Rester si to pohlídal, ok, huge. Pojďme. Bukary, hochu, my víme, že Bukary je rychlej, hochu, tady to můžeme dát na 2-0. Bukary. Takhle, 2-0, hoši, je vymalované. Bukary dává svůj první gól v Premier League a my vedeme znova 2-0 a dva zápasy a stále jsme nedostali gól. Bylo jasný, že to proměním, kámo, že jo? Jo, jako, promiň, ale velice nice od nás. Hoši, ne, já nechci dostat gól a dostaneme gól. Nebudou to dvě čistý konta. Nakonec stejně inkasujeme v 93. minutě, když už se klidně nemuselo hrát. Ale hele, bereme to pozitivně. 4-1 skóre a 6 bodů, krásný, za dva zápasy easy. V novinách se nás snažil hoši natřít, že jsou v krize v týmu Sunderland, ale jak můžete vidět v levém rohu, všechno je úplně v pořádku, to jsou prostě klasické noviny, které se tě snaží, kámo, bulvár zničit. Koukám se na hráče a vidím, že dokonce do Frankfurtu, přesto byl Ladislav Krejčí, to znamená, že asi celá tato sága padá. V lednu po konci sezóny, hoši, těžko říct, ale Krejčí si polepšil a hraje v Německu. Krásný kariérní postup pro něho, 100%. Tak, ale dal jsem tady našel Alexandra Aravenu z Chile. Free agent hráč, hoši, klasicky, což je naše jakože skvělá věc. Už teďka má hodnotu 12 milionů, to znamená, že jsme na něm schopni uvařit ty prachy a můžeme ho teďka podepsat a využít ho prostě jako náhradníka, je rychle, je dobrý. Ten hráč jako spíš bude taková, jak to říct, počkej, vyjednávat. Bonus, bráško, určitě nedostaneš 250 tisíc, to určitě neexistuje. Dostaneš, kámo, svůj plat a bonus 50, jako to je tak jediný. Bráško, tak to určitě ukončujeme. 260 tisíc bonus nedostaneš, brácho, jsi free agent a můžeš být rád, že vůbec ti nedodává šanci. Tak to už ne, pískanica neexistuje. Aravena je pěkný fraud, beru zpátky. Jinak mám tady toho Ben Seghira, hoši, francouzský útočník, jenže teďka 111 milionů 400 tisíc a já nevím, jestli to dává smysl, jakože ho tam dávat místo Vapora, těžko říct. Spíš tady pokukuju po panu, kámo, Braža Gruda, který by stál pouhý 3 miliony 500 tisíc a je z Mainzu, takže už se zná s Vaporem, těžko říct, hoši, dejte vědět, jestli podepsat nebo ne, ale koho se tady teďka pokusím podepsat je Valentín Barco, hoši, na nějakých 6,5 milionů, dáme takhle 7, uvidíme, co si o tom bude myslet. Chelsea taky nedostává moc šancí a já vím, že jsem tam na něho měl prioritku už minulou sezónu a on tam právě přestoupil hrát za Boca Juniors nebo za nějaký takovejhle tým a teď je tady a my na tu levou obranu máme toho Gallarda a nikdo jej tam není. On chce důležitou roli, on zase nemá tak obrovský potenciál, aby vyrostl, ale jakože nějaký právě takhle na střídání je úplně skvělý, že jo. Tak zkusíme dát 40 tisíc a 100 tisíc bonus, hochu, ferová nabídka. Let's go, dáme, pánové. Máme dalšího hráče, je to Valentín Barco, zdrzeček do našeho týmu. Let's go. Kamo, 7 milionů, to je krásný. Cápeček, ochu, tohle jsou takový ti hráči, kteří ti prostě doplňují squad. Tak přece máme Carabao Cup, jak jsme si řekli, není to úplná priorita pro nás, takže tam hodíme druhou sestavu a dáme simulaci. Tak a prohráli jste po penaltách, kdy my jsme neproměnili jednu penaltu. Tak to je podle mě nějaký rekord. Hoši, jsme v Carabao Cupu v prvním kole venku a to nevadí. FA Cup se budeme soustředit až od ledna, teď je nám Carabao Cup úplně fuk, tam jsme se snažili minulou sezónu, nevyšlo to. FA Cup, 8. finále je pro nás nejdůležitější. Po dvou kolech jsme tady mezi velkýma rybama na třetím místě společně s Burnley, hoši. Třeba jakože Leicester dostává totální bomby, nedalší ani gól, ale proti nám je teďka tady tahle ta nabouchaná sestava West Hamu, kde možná po první klopitneme u nich doma. Takže hoši, London Stadium, stadion samozřejmě, který si West Ham vzal, pokud se nepletu, po olympijských hrách, takže jsem na to velice zvědavý, jak jsme tady schopni hrát proti týmu, který hrává evropský poháry, dokonce vyhrál evropskou soutěž, ale počkej, vej, proč je tady šanci, to je Bukary. Zkus zakončit, no, jde vidět, že ta obrana je hnedka trošičku něco svížnější, že proti Leicesteru bychom se tam možná dostali. Pojďme, či zaber. A to není dobrý, ale počkej, Hato, ještě se to odrazilo jednou a bude to gol Diego López. Prohráváme, poprvé úplně prohráváme Premier League, jako, ne, že bychom byli horší tým, ale dívej, co se tam stane, dívej. Takhle se mu to odrazí, hoši, to se s tímhle nenáží zase takové věci. Bohužel. Ricolis není úplně střelec, rozehrává balony, Gallardo. Clarke, pustí si to, zkusí zakončit sám. Kámo, Areola, hochu, vidíš, co jsme jako zandali, zatlak na ně. Jakože nedivím se, že Luka Tifos je trošičku takový nafouklý tam z toho, že my jako hrajeme lepší fotbal jak oni. Možná Gallardo to změní, nezmění, hoši, co se to děje. Tak a tohle byl pěkný balon, to se musí nechat, Jovič, možná tady v tomhle tom prostě bude jejich síla.
Jako, a ještě jedna nahrávka, tohle bude, Restes, který dává neuvěřitelný zákrok, wow, drží to na stavu 1-0, tohle klidně mohlo být 2-0 pro ně, i když by to bylo velice smutný, potom jak jsme hráli dobrou teďka, jakože jako je úsek zápasu. Bukary za obranu, ano, Vapor, tam je Vapor, který čeká svůj stále na svůj první gol, zkusí vybombit tyčka, a to mám pocit, že byla tyčka, protože to Areola znova kamo vyrazil. Bellingham na Clarke, Clarke, prosím tě, už to dej. Ne, on to chytá. Oši, možná čas na Mayendu. Mayenda do hry, Proktor na pravou stranu a do hry musí Čechýňo, který bude takhle samozřejmě vyměněný s Bellinghamem. Zbytek našeho týmu je úplně ready, jakože my hrajeme fakt krásný fotbal. Počkej, špatná nahrávka. Bellingham, musíš, brácho. Bellingham, to nebyl belly goal, to byl úplně random goal, ale 1-1, nám se vrátila všechna smůla za celý zápas. Já jsem ani nevěděl, že to skončí v bránce, jak jsem byl zmatený. Bellingham dává, a to asi ani nebude jeho gól. Prostě jsem napřál tady s Bellinghamem tak jako z 20 metrů a to bylo rukou stečovaný a on to nechal a ten gól má to nechytl, dívej se, co se stalo. Střela. On to ramenem, rukou pozměnil směr a je to 1-1. Je to 1-1, oši, 1-1. A Bellingham to platí, takže dává třetí gol v Premier League. Kámo, brácha bude pyšnej, brácha bude pyšnej na nás. Ty kokos. Co tady bude dít? Bože, mu tohle byla jejich první normální šance, dobrá. A oni dávají gol na 2-1. Byla chyba v obraně, že tohle to vůbec prošlo. A potom přes obránce a mezi nohama našeho golmana. Obrovská škoda, nám se podařilo vyrovnat, ale asi jenom na 2 minuty, kam pak jsme dostali hnedka gol. Pošli ho. Proktor 2-2, hoší! Juchu, já jsem rozehrál a běžel jsem, kámo, úplně hloupě v nějakým ultimate týmu. Juchu, prostě, někdy, kámo, vymýšlíš takový hlouposti v té hře, protože si říkáš, že to je nejtěžší obtížno, takže prostě, vole, na ně musíš vyzrát nějakýma, vole, zkušenostma. Ty se prostě rozběhneš, kámo, po lajně a potom to s borcem, který přišel z juniorské akademie, hraje svůj teprve, ty vole, druhý zápas nebo třetí za nás, čtvrtý, a dává ty blázne gol na 2-2 a zachraňuje bod, hochu, je tohleto story napsaná, jako za mě to zasloužený bod, protože my jsme byli podle mě lepším týmem 100%, Martinelli je v Bayernu, what? Hermoso je v Liverpoolu, kam se to přestupit tady? Poši, rekapitulace našeho přestupu období, Restes, Brent White, Gusto, Barco, jsou hráči, co přišli, Čech odešel do West Bromwichu, Albionu, jediný, co jsme udělali, jakože za přestupy, myslím, že je velice nice, nejdražší přestup, Jota, Guimareš, Nunes do Atletika, Komando Leverkusenu, Gonzalo Ramos je v Aston Ville, Felix je v Brentfordu, to bude zajímavý, kde vzal Brentford 71 milionů, Cancelo je v Reálu, ta první byla nastavání v Barcelona, teď je v Reálu, kámo, Dybala je v Lipsku, Mazraou je v United třeba, Paketa je v Interu, a třeba zajímavý přestup, který jsem tady ještě našel, že Lukaku je v Dortmundu, a to je za mě jako velice zajímavý. A Crystal Palace posilil posilil Crystal Palace za 41 milionů, takže další Czech tady u nás. Dámy a pánové, Luka Tifosi vyhrává nejlepšího trenéra za měsíc, za srpen, co to za poctu, kámo, první měsíc jsme tam, kámo, v novinách jsme všude, je to crazy, je to fakt sense, když žijem. Další zápas začínáme doma proti Brightonu, ještě těžší soupeř podle mě, jak ty, co jsme do teďka, Barco v základní sestavě na levý obraně, a hoši, stále čeká Vapor na svůj první gol v Premier League, nejlepší hráč celý minulý sezony v Championship, ještě nedal gol. Tak jako Borec, budeš ti střílet? Kámo, dobrý, Restes, budeš hrát? Stíneš to? Bellingham posune na Clarkeho, Clarke už je ve vápně, tohle hodně souhlo, ale zkusíme je. Pěkně, golman je ready. Přidávečka ještě. Čukujeme kaj ještě jednou, je to gol. Tohle bylo docela jako těžký zakončení přes hráče, ale vaši vedeme 1-2 proti Brightonu a je to čukujeme v první gol ve čtvrtém utkání. Let's go. Barco. Teďka nebyl offside, ani náhodou nebyl offside. Je tam Bellingham sám. Bellingham, mohl jsem nahrát Vaporovi na gól, mohl. Viděl jsem, jak to dopadlo předtím. Ano, je to Bellingham, který dává další gól v téhle sezóně. Kam ten Borec je na píku svojí formy, nebo má prime? Dá se to brát jako prime? On není na věku, kde by měl mít ještě ani prime. On prostě hraje neuvěřitelný fotbal, kámo. Tak, Clarke, já mám strašnou rychlost s tím Clarkem, on je fakt rychlej. Vapor, vzal si to. On jsou fakt pomalý obráncích. Vapor zakončení, 3-0, dámy a pánové, je to tam, kámo. Prostě my jsme na totálním píku, hoši. Celý zápas 3-0, dámy a pánové, je to tak. My jsme k ničemu nepustili, čum se, jak jsme je zničili. Hoši, možná na čase k tomu nejtěžšímu nastavení zapnout slidery možná. Uvidíme, co příští díl, ale možná je na čase sliderovat. Příští zápas nás čeká Manchester City.
Hoši, my jsme první v tabulce bez prohry, s nejvýstřelnýma golema a nejméně obdrženýma, hoši. Asi je čas na slidery. Už jsem asi na ty nejtěžší obtížnosti fakt jako dostat ještě ready a podle mě to můžu zapnout. No, hele, uvidíme. Prvně se pamatujeme na Manchesterský zápas příště a podle toho usoudíme, vole, jestli jsme na to ready nebo ne. To si myslím, že bude veliký ukazatel. Zatím jsme hráli s týmama, sice jako Brighton působí jako dobrý tým, ale tady my jsme hráli s Brightonem, který je k ničemu, Leicester, který je k ničemu, Everton, který je k ničemu a jediný dobrý ukazatel byl West Ham a tam jsme hráli vyrovnaně. Na ně. Nevím, jestli dát nějaký slider, aby to bylo těžší, protože myslím, že třeba Cityčko nás může rozpráskat. Ale jsme hoši první. Statistiky za první díl ukazují, že Bellingham dal 4 góly, 2 asistence, kámo. Bukary 2-0, Chukwuemeka 1-0, Vapor dal konečně gól a má Ačko, Maj dala taky gól, ale ten Bellingham se urval ze řetězu. Švikni lajčík, bráško, dej odběr, zapni zvonec, ať víš, co se děje na tomto channelu, sleduj komunitu, co píšu, join Discord, tam píšu informace a sleduj mi na Instagramu, prosím. Velice tě prosím, dej mi follow na Instagramu, je to v popisku. Vidíme se příště. 100 lajčků mi udělá velikou radost, píš hráče, odpovídá na otázky, co jsem se ptal ve videu, ať máme nějaký feedback zpátky a můžeme v této skvělé kariéře pokračovat. Vidíme se zítra, krásný den, pijte vodu, prr. Čus, hoši, čus. Člověku porývám svojich lidí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí, to umírá po berách. Zdravý suka, dají dupy, zpravej, říká kolega, tempo je přeči story, že už poznám rapera. Nevěře, a fér.